My ženy v našem věku už často nevečeříme, ale moje pleť určitě večeři potřebuje. A já už delší dobu jí dopřávám kolagenové perly každý večer a ráno snídaní perly s kyselinou hyaluronovou. Beauty District má teď akci, můžete si koupit 5 perel, abyste je vyzkoušeli, jak kyseliny hyaluronové, tak kolagenové. A k tomu dostanete tady to hruškové tonikum esenci, která je velmi vhodná pro ženy s hyperpigmentací, s pigmentovými skvrnami a má obsahuje v sobě zázračnou esenci z hruškových květů, která je velmi populární v asijských zemích a v Koreji. Tak kdo jste ještě neskoušeli, vyzkoušejte kolagenové a hyaluronové perly. Budete 100% spokojeni, tak jako já. Tak jo, hezký večer.